Pavla Svobodu dobře znám, je to totiž můj dvojitý kolega. Kolega tady na právnické fakultě v Praze a kolega ve straně křesťanských demokratů. Dneska ho vídá méně, je často v Bruselu, protože tam plní neobyčejně závažnou roli. Málo kdo si toho možná všiml, stojí v čele výboru pro právní záležitosti. To se může zdát být takové nenápadné, ale má to veliký význam, protože z jejich rukou, z rukou tohoto výboru vychází to, co pak čteme jako bruselské směrnice, jako návrhy. To všechno je odpovědnost Pavla Svobody. Přejme si, aby byl znovu zvolen, aby tam zůstal, aby zůstal v čele té komise. Je to pro nás veliká čest. Prosím pěkně, zvolte ho. To vám doporučuje Petr Pithart.